Praha 8 připravila pro místní obyvatele sérii kurzů první pomoci zdarma v kulturním domě Ládví. Jedná se o interaktivní kurzy první pomoci, které jsou zaměřeny vlastně různě tematicky snažili jsme se obsáhnout nejenom samozřejmě jednu cílovou skupinu, proto ty kurzy jsou rozděleny třeba na akutní stavy a úrazy u dětí, na základní kurzy nebo na specifické kurzy, jako třeba dopravní nehody a první pomoc u nich. Kromě správné resuscitace se lidé na kurzech, které pořádá zdejší radnice, mohou naučit také, jak se ošetřují řezné rány nebo popáleniny. Slibuju si od toho, že se naučím tu první pomoc hlavně těch malých dětí. Jelikož budu dělat zdravotníka na táboře dětským, tak se mi to bude aj hodit. Já si od toho slibuju, že se konečně snad naučím, i když jsem to už několikrát slyšela, ale prostě přiznám se, že bych hrozně nerada se něčeho takového zúčastnila, ale přece jenom si člověk říká, že by měl být na to připravený. Každopádně chci být informován, protože jsem o tom hodně slyšel ale nikdy jsem to nezažil. Podle odborníků je ale jedno nejdůležitější, a to vždy zavolat sanitku. Těm lidem, kteří by úmyslně nehodu přehlíželi, hrozí až dva roky vězení za trestný čin neposkytnutí první pomoci. Natálie Forsterová, Televize Praha.